No, tentokrát je to s tebou, ale musíš to obejít. Jak si sem dostaneš přes země? Jestli si dobře pamatuju, tak naše společné video, poslední, bylo, když jsem točila, jak se o tebe starám. Péče o Aarona, myslím, se to jmenovalo. A když jsem si pročítala komentáře pod tím videem, tak tam byla spousta dotazů a zároveň jsem si uvědomila, na co všechno jsem zapomněla. Jako třeba stříhání drápku a podobně. A tak jsem si tenkrát říkala, že než abych na všechny ty otázky odpovídala, že chvilku počkám, nechám je tak jako uležit, kolik jich tam ještě přibyde a pak na ně společně s Aaronem odpovíme. Myslím si, že tohle video bude taková směsice pokeckatkou a reakce na vaše komentáře. Tak se jdem podívat. Ježíš, tady jsou samý hezký komentáře, vy jste tak hodní. Tady se mě ptá Karin, jak odnaučit psa, aby nekousal do ruk. No. Já jsem tenhle problém nikdy neměla s Aaronem, když byl štěně. Nevím, asi bych mu je nenastavovala. Nebo ho nějak jako víc usměrnila, že to není prostě to, co si jako přejete, nebo to, co po něm chcete. Já musím říct, že Aaron byl jako štěňátko hrozně klidný. On mě prostě nekousal právě do ruk, netahal za tkaničky nebo něco takového. Takový to, jak když ty psi provokujete, no, co je, kousni, kousni. On to prostě jako neudělá. Takže s tímhle úplně asi neumím poradit, no. A jsou tady dvě odpovědi. Jestli je to štěně, tak v roce a půl přestává, někdy i dříve. Nebo když jako trošku vyrostou, taky si myslím, že ti psi přestanou. A tady se někdo ptá na obleček pro psa. Já o tom náhodou uvažuju, že Aaronovi pořídím obleček, takovej ale ne jako módní doplněk, ale spíš jako takový termo oblek. Oni jsou některé oblečky, i jsem se dívala na regeneraci svalů a podobně. To úplně nevím, jestli Aaron potřebuje, ještě se na to zeptáme u veterináře nebo na Dornovce další. Ale přemýšlela jsem, že ten termo obleček nebo jsou i pláštěnky a tak. Myslím si, že to jako není na škodu. Já jsem si myslela, že zima už přestane, přece jenom zase tam sněží, takže asi nepřestane, takže možná ještě to zvážím a koupím mu nějaký termoobleček, ale asi půjdu někam do obchodu, aby si ho vyzkoušel, abych se tady neobjednávala přes net a nesedil mu to. Je, vy jste hodní, tady je spousta tak hezkých komentářů. A tady píše Barunka, že si přijde jako nezodpovědná panička, když našemu psovi čistí zuby jenom tím, že mu dává ty tyčinky. Hele, já si myslím, že ať už dáš cokoliv, tak je to chválihodný. A tady už se právě někdo ptá, jestli mu stříhám drápky. No, ze začátku jsem mu je stříhala. Já z toho mám docela strach, protože v drápkách jsou samozřejmě zakončeny, nevím, jestli jsou to cévy nebo žíly nebo něco podobného. A takže když střihnete moc, tak samozřejmě mu valí krev a pro toho pejska je to jako dost bolestivý. Ale určitě by se to asi mělo, no. Jako někteří pejsci si to sami jako obrousí, ale někdy to může být tak, že vám ten drápek, mě teda, ne, samozřejmě Aaronovi, že ten drápek jako zaroste a pak to asi není nic příjemného, možná je to ještě horší potom, když musíte jít na veterinu a oni mu to musí nějak jako vystříhávat nebo něco. Ale myslím si, že každý veterinář to dělá, takže není problém jako jít na veterinu a říct jim, že chcete nechat ostříhat drápky, oni mu to jako udělají. Celou dobu jsem koukala na to, jak si hraješ s ušima Aarona. Nehraju. Tak, tady se někdo ptá na to, že mají nového psa, Yorkshire štěňátko, kolikrát do roka, měsíce, týdne ho má koupat. No, takhle, štěňátka by se ze začátku neměli podle mě koupat tak často, protože se jim vlastně tvoří ten mas a tak, nebo prostě ta kůže není ještě jako citlivější, takže myslím si, že ze začátku by se štěňátka neměli moc koupat. Určitě ne šampónem. Nemusíš rozhodně jako každý týden, takhle. Já si myslím, že co se týče šampónu, jako vyšampónovat ho a takhle, tak to třeba tak, podle mě třeba třikrát do roka a jinak podle potřeby, když je špinavý, tak třeba jako opláchnout vodou, jako není vůbec problém. Jako za mě. Jestli si to dobře pamatuju, tak někdo mě říkal, teď doufám, že to nebyl jako nějaký prank, ale někdo mě říkal, že Yorkshire mají chlupy stejného složení a stejného prostě jsou úplně stejný jak lidský vlasy, takže teoreticky mají vlasy. Což je třeba dost zvláštní. Je možný, že po té kastraci trochu stloustne? Jo. Je to možný. Aaron je teda buřt jako blázen. Nevím, jestli je to tím, že ho hlídala babička s dědou a myslím si, že mu nedávali jenom ten příděl granulí, který jsem mu doporučila. Dala jsem mu třeba pamlsky sebou, jakože když jsem ho přivedla k babičce, tak jsem jim dala pamlsky, který já mám na Aarona třeba... Jo, třeba na měsíc. To nezbylo nic, takže... Ano, Aaron přibral a myslím si, že je to i tou kastrací, ale pokud má dostatek pohybu a pokud mu nedáváte prostě víc a nepřikrmujete ho a odoláte tomu psímu pohledu,
tak si myslím, že jako problém není. Ale určitě má větší chuť k jídlu, to jako musím říct, že on by jedl třeba 5x za den. Že moje mamka vystřídala 6 psů. Hele, co máš z toho, naše teta měla 13 psů za ráz. Mám fotky, kde jsem prostě v obležení všech těch malých psů. Ne, ona měla právě Yorkshire, měla Shih Tzu a měla tady ty jako malý pejsky. Já jsem tam úplně v obležení, chápete to? Já, která jsem milovala psy a chtěla jsem psa a jela jsem na prázdniny k tetě, která měla 13 psů. Jsem byla v ráji. Já chci kuřecí zubní pastu, hej, není to dobrý. Není to dobrý a není dobrý, když přijdeš a spleteš si je třeba. A tady se někdo ptá, co má Aaron tady to bílý na hlavě. Prosím tě, to má, když ho pokousal pes, tak asi ztratil pigment nebo něco, ale má tady jizvy a zešedivěl z toho. Takže tady má prostě bílý chloupky okolo těch jizev. Chodí Aaron na záchůdek? Jestli ano, jak si ho to naučila? Já nevím, jako co já vím, tak chodí kočky na záchůdek. Aaron jako chodí se mnou ven na trávu. Jestli jsi to myslela jako na to, jak se naučila jako venčit venku, tak jsem s ním prostě chodila ven. A když se vyčúral, tak jsem ho strašně pochválila, pak jsem šla se zpátky. Samozřejmě měl nějaký nehody doma. Tam doporučuju to vyčistit něčím, co má citrónovou vůni. Něco citrónového, to totiž zničí ten pach jako té moči a ti psi pak nechodí na to stejné místo, nenutí je to tam furt čůra, protože oni většinou, když to jenom umyjete vodou třeba nebo mýdlem nějakým obyčejným, tak oni z toho cítí tu moč a proto tam furt chodí. Někdo mi to říkal, že je dobrý použít ne jako citron vymačkat, ale něco citronovýho. No a jinak prostě s ním chodit ven a chválit ho venku. Ano, je vykastrovaný, o tom jsem točila jiný video, můžeš se na něj mrknout. Víš co, hodím ti sem odkaz. No, já myslím, že by to stačilo. Děkuju moc za všechny pozitivní komentáře, bylo jich tam fakt spousta, děkuju moc i za všechny dotazy. Pokud zase nějaký máte, nebo pokud jsem zrovna nenarazila na ten váš a chtěli byste na něj znát odpověď, tak neváhejte a určitě ho zkuste třeba napsat znova. Já se tam zase budu dívat do těch komentářů, zase je budu pročítat, zkusím na ně odpovědět. Jinak pokud se vám tohle video líbilo, tak mi tam určitě můžete dát like, nebo nás můžete sdílet, pokud nás dva chcete podpořit. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj! Kam koukáš? Líbí se ti ta kamera? Nebo na televizi koukáš? Nebo... On se totiž před chvilkou vzbudil, takže on je takový rozespalej, že... Budeš na něj odpovídat sám, nebo mám odpovídat za tebe? Co tam se díváš? Ty nechceš dneska točit? Vždycky se mi sem cpeš. Jestli si dobře pamatuju, tak moje poslední video s Aaronem bylo o mé péči